Ahoj přátelé, tady je Albi a vítám vás u 23. dílu ze hry Dawn of Man. Tak pozor na lidičky tady, jak se modlí našeho krásného divína. No, myslím, že s Albionem v pozadí, tady už fakt vypadá luxusně. Tak, jak vidíte, akorát nám skončila zima. Dostáváme se zase do jara. Takže všechno se začíná zelenat. No a teď koukám, ty ve, nám to zbylo tuli toho obilí, ty ve, vážně nevím, co s tím budem dělat za chvíli. No, každopádně já nechám tady pokácet ty stromy, zase ty mi tady docela vadí ve výhledu. Tak. Takže v minulém díle jsme se dostali teda už k bronzovým nástrojům, bez toho začínáme z toho tady různý kamenný stáje a podobné vymoženosti. A tudu. Koukám ty šutry, zároveň začínáme tady opeňovat Albion už kamennou zdí a přemýšlím si nám spíš jeho slámy nám zbylo mraky, takže klidně myslím, že můžeme domečky upgradeovat. Já bych asi spíš nejdřív nějak postupně upgradenul i skladiště, a tak třeba tenhle je teď, bych prosil, a my to máme upravený, co skladovat a co ne, jo máme, a myslím, že klidně i třeba jednu stáj bychom asi mohli, aby se nám zvětšila trošku kapacita. Vlastně to mě nenapadlo se jako zvětšovat kapacity, jestli je lepší potom, že jich nemusíme stavět tolik. Tak, tady jsme vlastně upravili ten poměr a zrušíme tohle, ať nevyrábíte teda vlastně. No už já už jsem to asi nastavil, co? Minule jasně nastavil tak 20 kárek, ale potřebujeme to oslíky. Teď nevím, jestli jsme si... tam se na nějaký limit třeba takhle rychle. Ne, jsou limity. Jo, tady zase se nám upgradeuje, pravda. Tady a 20 oslíků jsme tam taky dali, paráda, takže necháme teď momentálně rodit, a těch máme 20 a lidičky už přestanou tahat všechny ty sáně ručně. Máme tady obchodníka, tak se na to mrknem. Jednu krávu dáme se žíky, nepotřebuju. A myslím, že vše máme přehršel celkem. Možná tu rudu třeba změněnou oči. Nějakou již tak nemusíme tolik těžit, na vám se bez tak potřebu tady zbavovat tady tý mědi. A 32, jo. Takhle, na mi zbyde, dobře. Jo, pak jsem si vzpomněl vlastně, že já jsem tady, nemáme už vlastně pazurky, já mám tady hromadu na pazurky, jestli mám zrušit, nebo asi zruším. No, tak mi tady vznikne nějaký místo, ty vole, jedno úplně divně využitelný, když tam něco přesunul, když já něco bych furt zase přesouval. Nebo tady v té zemi, nebo v té vlastně výrobní oblasti postavíme aspoň nějaký ten totem, nebo tak, ať se tady nějaký když tak kde modlit ty dělňasové tady, no možný to je, tak počkám, až to zbourají, já to pak zapomenu stejně. A já bych to mohl zrychlit trošku, ať to frčí zase. Tak, mám tady všude sází oblí, paráda. A jak my jsme na tom... No, ty rudy máme dost. A přemýšlím, jestli třeba bych neměl postavit další, tady ten... Tady tu pec. Klidně bych asi mohl. My jsme u toho vlastně už teď nebo potřeba tolik toho bláta. Mě napadlo, že jich mohu zrušit nějaký ty oblasti tam zbytečně moc. Postavíme teda nějakou tavící... No, taky to bylo pěkný mezi nimi. A to nejde, jo. Na prd, tak když ji otočím. Taky ne, jo. Co mi tam tak vadí, ty? A musí být až takhle, jo. Dobře, jako stejme jednu sem a jednu sem, tak bude to trošku obíhat sice, ale nevadí. Teď nám rychleji přibývá ten bronz. Zva. Snad tom s těma já mám, ano, už pomalu budu muset hrát novej důl. Měděnej i cínovej, no, sakryš. A tak. No, jestli jsou tam docela vytížení, já jsem chtěl na upgradu nějaký baráček, ale radši chvíli počkám ještě. To máte dost co dělat, když to už je zase to všechno, ale no, se maká tady na té straně, no víte, pole obsetý lidma, všichni mají nástroje správný, to je dobře. Rychle to zasaďte, ať máte čas na jiné věci. A zároveň no, již, no to již není žádná ta sláma, ale to teď tady. A že bych tady postavil ještě jeden stoch.
Chvilku bude výstih zvířat, to dáváte i sem. A jsem to viděl, jo, se zkazili. Že to ani stíhají jíst ty moje lidičky. A to bude skladování zřejmě, jeden z toho tady někde, no kolik ty máme, jeden druhý, akorát, že jo. Pokud se nemailím. My jsme plácili, no ještě jeden tady vlastně tím strom, schovaný de facto. A dobrý, jak se ani vyprnem. No, dáme bod zatavící jámy, paráda. Tak to rychleji zpracovávejte, doufám, teď budeš stíhat vyrábět uhlí, no snad jo. Klády nějaký máme, ale když jsme to vydáme tu obraz zase, jo, já se nevím, tady to jako nějaký holí, to vypadá, no jasně, no, a je tady prázdno, no jasně. Tyhle, za chvilku budeme až na druhém konci mapy ustím, a nemůžu bych to zase teď vrátil sem. Abyste to vytěžili tady zase teď pro změnu, nebo to vypadá jinde, nebo tady tu stranu, ne, tady jsem to chtěl nechat, vlastně je to pěkný, to diví na tady z té strany, no, něco tady, že se raší tady. Myslím, že nejrozumější to bude asi teď asi vykácet tady, kaž přesujem děsem, no hlavně tam nevím, já myslím, že by je snad brát neměli ty naše ovocný, co tam máme zasázaný sad, doufejme. A když mi koukám, tady jsou ještě dost mladý na kácení asi. Dobrež. A zároveň, kde vůbec sbíráme ten čuter tady, že jo, vlastně pravda, tady jsem to nějak zrychlil, aby to rychle vyčistili, máme tady ještě dost a dost. Takže zase postavíme kus zdi asi z téhle strany třeba asi jasně, tak všechno tady tu, co půjde, vyberte. Takhle až k té bráně, dobře, to je moc, takhle jasně, to akorát. Prásk, tak všechno tohle bude jenom na zadíky. A tak už se tam staví stáj, bude za chvilku. Paráda, já jsem se chtěl podívat ty oslíky, ale kdy nám přibyl, jestli by tady náhodou třeba nebylo ve okolí nějaký mládě, aby jsme to trošku zrychlili ten přísun. A že by zrovna tady, mi jako ještě štěstí, no vypadá to, že jo, dobře, berem. Já to si nový mladý. A tak čtyři, jo, dobře. Tak paráda. A tu nám nějak tady koukám, jo, to je ovce, to není tu, nějak koukám padá, ale snad se to dožene, to bylo třeba opravit. A to ani neopravujte rovnou, to vylepšete, tak. No, už tolik tý dřiny nemáte. A kamení nějak nestíhá přibývat moc. Brší, já jsem se chyboval ještě na ty bláto a kolik tady máme, tady máme spousta těch oblastí, že jo, předtím jsem to naháněl. Vidím tady jednu tady, já asi tady tu zruším, jednu tady, a tady tu vzadu asi zruším. A můžeme zrušit, prásk, tak. Myslím, že třeba i ty ryby ani už tolik nepotřebujeme, tady jedna rybářská oblast. Tady měla být dva. Třetí, ale což jich snad nemáme, ne, pro boha. A myslím, že už tě někdo přišel ukecávat, nebo viděl jsem nějaký člověka někde. Jo, tady jsme, jo, oni, aha, mě tady spíš vypla, jo, hm. Myslím, že to je rozumné místo na domestifikaci osla přímo pod vodou. No doufám, že se tě neutopí zatím, že ukecáš člověče. Dobře, šikovní lidičky, co to tady je, to nějaký šutr, aha. Dobrož, co jsem to dělal, jo, tu rybářskou oblast jsem chtěl nějak trošku asi možná zredukovat, protože ty, až nepotřebujeme ty ryby ani tolik, že bych zrušil tady tu uprostřed města a dobře odstraníme tady tu uprostřed města, tak tady necháme rybičkám volný život. Práda, jak ty páze zdí, no, přibývá, roste, pěkný a potřebujeme se bodu na něco, takže jsme se teoreticky mohli odemknout něco. Koně, že by nám ty kárky tahali i koně. Nebo, no, když jsme na tom mluvili, že jsme měli pasti na ryby, anebo nějakou obranu, anebo ještě meče. A nebo se vrhneme na pivo, ať si ty moje líčky mají ještě víc líp. A když to snad budeme sázet až na jaře. Žito zase, a no dobře, to máme komplet tu douměděnou teda. A pak si možná vrhneme na to pivko. No, dorazila obchodník, paráda, co ty nám nesi zase. Nějakou technologii, ale v sítě a máš průměrno, no a takhle by to bylo 420, ty vydři duchu. Vole, to nevím, jestli bych to dal úplně dohromady, a víš co, asi ne. Se začít koupit třeba ty pivka, aspoň lidi ví, na co se můžou těšit za chvíli. Narvu ti zase tohle, něco jsem tady měl. Jak to, že mám nejenom tři lidi, co nemají, ježiš, já jsem to nechal určitě v těch nových, ne, vypnout.
No jistě. A ono se to automaticky tady vždycky. A nevím, já jsem to zapomněl, sorry. A nebo je možná jednodušší dát tady limit 0 a takhle, ať pak tady ty cíly nechci. Tak konec, chci jenom bronzový, tak. Víš, zase nastane nějaký problém, tak doufám, že se to teď už nějak vyřešili, no a jsme se zpátky u obchodníka, takže naval 10 piv. Stane za to teda zase tady mám 3 cihličky pro tebe. Nějaký nástroj, ale ty pazor, kdyby jsme se mohli zbavovat, teď už to dohání, teď mám, už to je fakt za jedno všechno, jo, to nevím si doženu. Dobře, možná i tím mění, že ti nějaký, ale víš co, fakt tyhle, teď už nechci pazorkový, ať jako mě prodám všechny. Tak, páč, tak, dábraž. No tady jsem ještě nějaký kostný, doufám ani ne, nemám dobrý už. A kostí máme, to ani nepotřebujeme. A dobrý, nechám to tak. Díky, zase nějaký soudky s pivkem, pojďte vidím, pomějte se trošku. Víček se připravil, no jsme zrovna viděli, myslím, jak mu tady naskočila ta značka, že nemá sekeru. Ten nástroj žádný, tak. Nic jo, žádný zájem o pivko. Za chvilku nebude. Ne, protože máme malou kapacitu. A opravdu ten barák jeden, že jo? Nebo opravdu upgradeu. Ne, trošku to pivko se mění, ne? Když ho čapnete do ruky, nebo jo, aha, vy ho nedržíte, vydržíte něco jiného, co máte v ruce, ale pijete zároveň to pivo přitom. A už to chápu. Takže to vypadá, že piješ třeba sekeru tady. Jasný, dobře, pije alkohol. Vidíte, lepší je to morálku samozřejmě, jak jinak. Dobře. Víme, k čemu je pivko dobrý, aspoň. Nebo se chodit modlit, radši se dají pivko. Jo, no, teď mě to napadlo, že jsem to řekl. Tady máme asi volné místo na něco teda. Takže by, že bych vůbec ty šutry odsaď vyhnal a postavil tady nějakou budovu úplně dobře, ale máme to prázdný, tak to zničte. A kdyby budeme ještě skladovat šutry. Nějakou ideálnější místo by na ně nebylo, když už jsem je zboural. Skladování. Bych to nechal teda co připadá nějakou budovu, ne, to třeba někam asi úplně ne, tady nikde už mezi ně na jině jsem, ale tam se taky moc úplně nelíbí. Přímo do naší hlavní třídy tady. No nebo to narvat už jině jsem někam, no zase třeba tady uprostřed, je to spíš taková karviná, tam to nebude tak vadit, jo, dobře dáme to sem. A tam prosím asi... A nebo dobře víte co, ale dáme to jinak, tohle zrušíme všechno a nechtávají tam šutry a to uhlí. A tady odsaď. Tak, tady budou jenom rudy. Dobrý, že to uhlí jako by. No, asi vyhoďte, tak. A pak doneste se, až to bylo hotový, teda, no dobře. Tak, na trošku jsme asi malou organizační změnu udělali. Tak, jak jsme na tom stěla, kdyby mě se měli rozjet bronzový, protože jsem prodal spousta oštěpů a my potřebujeme pro 100% populace, takže skoro 30 bronzových by mělo přibýt teď aspoň. No, už přibývá, jasný, paráda. Jsme na tom, no, ty jo, už máme asi, já vím, že i kárky už ty velmi skoro hotový. A to se dělává tato kůže a tady máme 10, nemáme žádnou surovou. Ale to by se mělo vyřešit porážkou dalších ovcí, no, koukám, ne, ještě nám možná kůže nedávají. Já tady jsme asi, jo, skládá se konec, dobře. Zeď se zdá být téměř hotová až na pár dňůvek tady, já doufám se dostanete sem ty vede. Měli byste jasný pod plošinou, dobře. No paráda, takže už Praha je z půlky chráněná s kamerou zdí. Nevadné. Jo, to žito, no, i když to už nespěchá, měl bych někde plácnout teda vlastně. A nám přibývá strašně těch luštěny a možná jedno to pole zruším luštění nový. Třeba to bylo dobře. Neujám žito. A ještě tady máme někde, tak hrášek jsme zrušili zrovna, dobře. Tak a plácne tam. Žito je tady. Však to tady má být správně, ne? Ještě asi opatrovejš. 5 na 3, zase 2 na 4, že jsme to nechali. Když tady byla jakoby cesta, že jo, průchozí původně, ale ono tam vlastně chodějí. A dobře, dáme na 4, tak ať máme to žít a fakt dost. Dobře. Takže ne, že by tam mělo se zase žito, prýma, jak to stíháte, koukám pohodě sklízet. Tam se to začalo podzim, už je půlka sklizená, dobře.
i tyhle trsíky, i když to je nám k ničemu, protože fakt jo, oblí ho máme, že si s tím můžeme, víte co, utírat zadnici, tak. Ale stromeček je pěkný, ten tady nechám. Tak jsme na tom, mimochodem máme sklad hotovej, nedávejte tam hlavně jídlo, nedávejte tam tady ten matroš, asi pravděpodobně, takže voda ven. S tou do sípky, no jak jsme na tom skapitivé, ty sípka se jsou narvaný všechny, co ty tak. Tam dáváte ty, to obilí, no to je jasný, potřeba bych ji upgradenout, ale to je stojící kamení, mimochodem, to bylo asi evokuje, co tohle, ne, to není, no. Najde nějaký stojící kameny pro boha, nebo to je až tady někde. Co znamená pro boha? No, aha, protože mám pro kamená sípka, aha, už to vidíme, že až kdyby železní, dobře. No, chodna se nám ukazí, ty nestíhají to fakt lidi chálovat ani. Tak, že by se mohli klidně rozšířit trošku tu populaci mojí zase ne, to by znamenalo postojit další baráčky třeba. Obydlí. Snáhně ne, kruhový dům. Jako se tady jde, dáme ještě jako třeba dva. Tak. No, když tady mohla být nějaká uličička, ubráš tady, ne, to budeš tady, dobře. Tak tady postavte dva baráčky, jenom by se mohli dát rovnou, až se dostají upgradeu, tady máme jako řadu kamenejch rovnou. Snad již nelze použít, no dobrý, no, už se jich zbavujte. Už budou všechno tahat zvířata, chudáci. To obilí teď koukám, ty na to. Jsem s ním zavalený asi, nebo prostě ještě jednu sípku někde, ty vole. Pro jistotu. Já si počkám až na ty, no to možná bude trvat dlouho, ještě pravda. Dobře, ještě jednu sípku a někde postavím a už pak fakt lidi neblázněte, dobře, postavím lidi na té straně, pro změnilo se někde. Šlo by se jako na kraj asi úplně něco. Nebude tý věže, a pochybu, a nevejde, dobře, a možná se mi to je muselo být špatný, dobře, jsem jednu plácnem. No, tak jsme vás trošku kolama zahltili a koukám, stejně nemáte zrovna co dělat už. No dobře. To bylo pohodní, ale jsou tady, koukám fakt obden teď, jak jsme populární osada. Naše Albion, co ty nám nesuděl z ty sítě a máš dokonce vysokou provizi, tak to si je stoč výškám. No a jinak asi od tohle člověče nic nevezmu. A ještě vidím tu rudu, tyhle, jak jsme na tom, jsme asi s tou měděnou už na nule, co tady v tom dole. A jasně, zmizelo to, a cínová. Taky vlítí, dobře, potřebuje nutně důl. Jeden druhý a tady vidím cín. Tohle to je docela štrika. Taky byl tady naproti a tady i tata, dobře, tak to uděláme tady rovnou obě dvě. Tak pak vidím spousta dalších, tak a nictví. Jeden měděný důl tady prosím, jeden cínový důl tady prosím rovnou, tak díky. Jen tohle. Tak ať to sviští, ať máme o to bez. Nemáme koukám vůbec měď, nemůžeme dělat, jo, my nemáme ani ty cíličky, nic už koukám. Si nějak nevším a zase jsem výrobu úplně tím. No ale za to domečky už vypadají hotový tady zase pro změnu. No je to fakt kufr. Dobře, ten stojí, takže tam ještě upgradenem, zase bych sláma, tady máme dost. Prosím ještě tenhle vylepšit teda. Klády, no a ty zase. Nebo třeba ten důl klády pro změnu, ty vedete, furt to hlídá dokola něčím. Báli to vidím postaven budí, dobře. Zmáknete ještě, sítku bude taky hotová, no ty vedete, fakt fofer. Zmáknete třeba ještě upgradenout nějaký skladiště, tady to zase teda. Tady máme ještě jednu skladovou chýši, neupgradenou, tak tu prosím vylepšit na sklad. Ty jsou hotový, ty vůbec někdy už je mám jedna měhavý tady teda ještě a to asi všechno, že jo. Jasný. A když teď na to koukám, třeba to byla, to fakt už nevím tolik potřebovat. A jaký máme limit na něj, čím mraky? 30, jo, protože máme 44 teda, nebo 42, to mě zajímalo. ne, dobře, se aniž nelze použít, jasný, další se rozpadají. Mě vadí, máte tady miliardu kárek připravených. Akorát vlastně musí dospět oslíci, no de fakt. Wow, co se tady děje, studny pro boha. Takový nával, jo.
mají mít proba úvody. Je to napadá, asi něco musíte i dostají, aby měli zvířátka na pití, no jasně, tam se zemna déš. A vidíte, jak část zima, zvířátka se stahujou, tady vidíte, co tam zemna uvnitř sídlí. Vidíte tam jejich statistiky. Pěkné. Vůbec máme no, kapacitu 70, no dobře. Ještě 48, jo. Jak to? 20, 30, 40. Nevím. 48. A ne, tak napadá určitě třeba ty oslíci, oni fungují i zimně vlastně, takže ty možná stále nepotřebujou. A možná třeba jenom mladý, nedospělý. Ty třeba nějaký, jo, tady mladý samec asi, no, teda asi jenom ty, co netahají, potřebují přístřeší, jo, dobře. Ty kravičko, jo, ty peš na porážku, ty už nepotřebuješ dostáje. Dospělá samice, proč? Máme jich moc, máme, ty jsi znamená ta jedna, ta jedenáctá, dobře. Tak se měj, pozdravuji v nebi. Tak, tady už zase sází zesela, no, to je teda počasí. Fuj, table. No, mouřka mi to vlastně zpomalá, tak já to poženu. Tak co my jsme teď, no na mě body úplně nepřibývají, protože jsme někde se vlastně, no vlastně bude možná první žito a tak dále. My máme šutry totiž, koukám. Že to nějak nepřibývá, my jsme to vyzbírali, já jsem dostal žádnou hlášku, asi vlastně možná dostal, nevšim jsem si, no vypadá to, že to zmizelo tady všechno. Zase jsme něco zanedbali. Dobře, šupte tady ten bordel vyzbírejte, jo, tady ještě nějaký malý nechlejte s sebou rovnou. Tady tam máme lidí, tady tam aspoň tři, ať to trošku lítá, možná dáme rovnou ještě další oblast někam, protože já to pak zase zapomenu. Tady je konce pazourek, jo, se válí ještě, dobře. A ten už jim teď k prdu. Kde by to stálo za to, kde to tak překáží nějaký kamení, kde to dělá nepěkný. No, možná. Tady nevidím takové na té straně, dobře. Tady vidím nějaké kopičky, až půjdete tady sbírat tu měď. A tak dáme pracovní oblast šutry. Oblast tady je tři dokonce ty hromádky, dobře. Sem dáme třeba taky dva lidi, ať fakt šutry přibývají, no já už nějaký máme zase. A zeď je teda mimochodem zdá se hotová, kompletně zase. Já chvíli počkám, až nám přijde nějaký zásoby, dám dělat další úsek. Mohl bych rád dělat. No nebo koukám ty klády, ty vada. Tak se vypadá, kam jsem to tady dal, no tady asi nikde ne, že ne. Jo, tady byla je to, ne, tady jaký nebyla to. Vlastně, jsme to. Klacky sejfu držej, dobře. To jsme nepřesunuli od začátku tu oblast, je dobrý. Jo, tady to bylo. Jo, tady jsou zase jenom takovýhle dva toporní stromečky malý, dobře, no. Až já nechci sem už, to ještě pak pěkně. Tady ještě zase než to vyroste, ty jo, zase jste s tím nechodili, ty jo. Kilometry. Pytle, jak to vypadá, že jsme postavili ty dvě. Tady. Jo, my máme klády, jo, nebo co je tak dlouho trvá. No dobře, plásím jednou vás teda tady. Šest psíků, já mám vlastně, nějaká psinka, nebo? No, tady to se moc toho ještě není, jsou ty mladý spíš, dobře, tak to tady nejdřív zezadu trošku. Tak, mě tam dáme možná dva lidičky. Rozumím, obchodník, kámen nám nadělal nějaký body, psíci, ty mají nějaké potíže. Klesá jim zdraví, no, ale doufám, že jich moc nepomře. A co ty máme se šéfiku zase? Nízká provize, no, ale máš nějakou kamenictví. A kolik by to bylo? 300 nevadé. Něco, co mě ještě zajímalo, nemáš, dobře, tak to zkusím dát dohromady, no. Zkusím tě dát všechny ty měděný nástroje. No, mají ty puzzlekových. Zase, jak to nepřehnal, pak neměl žádný nástroj a lidi nestíhali nic. Takhle nevíme tomu, třeba to bude za 5, to bychom klidně mohli prodávat, protože fakt volný a to taky máme tuny.
to vzdělávají a když mu to obilí, tak jeho právě to je za jedna, jo. Tak já ti podám třeba, na kolika jsme. Tak je 10 od každého těhle. A tak, tak. Jaký hadřík by byl za 5, jo. Látka je dražší než celý hadr, jo, to je zajímavý. Dobře, ještě nějaký mědění nožití nadspem, ať jsme třeba tu na 300 kamenem, to jo, že nemě tak napadá, no ale můžeme to dohnat třeba něco objevím, ty asi že tak. jo, shift click pro více, jo, to je po 10, potom dobře, tak třeba aspoň tak zakrouhíme ještě za 40, jo. Znamená o 4 nože, dobře. Však nějaký pozorkový spíš fakt, jo. Já si nechci dát všechny klumpáče třeba, všechny sekery a všechny tohle ti nechci dát. Tak, 70, takže dobře, dva nože a díky. No, tak teď se podívám, co jsem si to vůbec koupil. jo, to jsou nějaký ty další megalitické stavby větší. Vyžadá pro socha a komplexní megalitické stavby, jo, ty jsou až tady, ale potom. To pak nastaví mohylu, takže teď sochu, jo, to je typický, ukáž, tak se na ní mrkneme, hned si asi postavíme. To by mohlo být duchovno. Menhir tohle, takže socha, opracovaný megalit, OK. Tak to taky ještě neznám, to je taky taková jedna z novinek. Variant, co má víc, ukáž, asi otočen na ní, vidím, a varianty jsou tak, tak, tak. Uvolí, že takhle, třeba, tohle vypadá tím nejlíp, podle mě. Tak to plácnem, to jsme klidně mohli někam doprostřed, je to pláca pěkně, tady by se nám to... No jasně, víte co, pásně zase tam, ale mu třeba tučuje, no jasně, no, a teď ho někde najít. A zase jsem dotáhnul v té zimě, tak pojďme. Já nejsou, no, zdá se nějaký. Tady jsou nějaký pozorky, aha. A já počkám, možná vím, kde bylo. Docela zásoba těch šutrů blízko, tady ještě z té strany, ne? Bylo to dva dobráka, já to jsou. Svíci tady se válí jeden, tady se válí ještě další, tak dobře, jak vemte tenhle. Tak vykopat, přepravit, prosím. Mě pak postavíme tu další variantu někde v Karviní. Tak, jak to vypadá, no, Kamíno se konečně přibývá, ou, tři psíci to odnesli, no, dobře, no. Kamíno se přibývá, takže domeček je hotový, bezva. Skladiště se rozebírá. Já tam zakážu zase tohle a tohle. Bum, a jsme zase na jaře, další bodík, já. Kdyby mohl být zase šutrů, tak zase, co to půjde, postavte. Tak. Zva a zároveň, kolik nás bylo slámy, je ta nějaká zbyla. Ještě bych chtěl upgrade, teda akorát tenhle sklad bych potřeboval tady. To by tak nějak bylo pomalu všechno, ne? Co se týče skladů, pak už jenom obytní baráky, ale měděný důl je postavený konečně, to trvalo. Dobře, ještě tady to bylo. Ne, vlastně ne, ne, zrušit, když vám se dělá ještě tam ten teprv, takhle tiž malé místo. Bylo hotové, zase nebuďme hr. Já to se nějak asi jedná upgradeovat, že tady ty baráky krejčí a tak podobně, asi myslím, že ne, no jasně, že ne. Pracovní tížení je příliš velký, jak to? Jo, ono je jaro, no, vy sázíte. Zase to stihnete. Jo, že to vlastně nám tady zase přibylo, no. Ne, fakt, za velký pole. Ví, jak se plněte na zeď a tím, co zasázejte, jak jsme si ty vůbec dáme už štěpy, koukám, jsem se z nich fakt vydal. Máme bronz, no, tam mě děli důle, protože dostavili, to je fakt. No, dobrý, tak ve mně žádný nájezdníci moc, velký tým, velký dav. Paráda sáně, tak ho použít, no už na fakt mizej. Další relikt z dávných věků se zbavíme. Já se za skladiště, jak jsme, už stojí, nestojí. A to bylo, má to, že jo? Má to, že je hotový. Bezva. Tak jak jsou vůbec plný tyhle konci, vele. Konec to možná jsme ani nepotřebovali. Ještě když upgradeujeme tohle ke všemu, máme na to slámu, měli bychom klády, měli bychom mít všechno asi na upgrade, tak prosím, tohle ještě upgradenout, no jo. To
Tohle to až musím asi něco odemknout, pevně ne, opevnění, jasně. Ale mohli jsme se nějakou stavit zároveň. No, počkáme radši, až bude hotový tohle všechno. Ty lidi fakt nemají tolik, koukám. Tam zase už roste, pěkný. No a já myslím, že pro dnešek by to pomalu mohlo ke stačit. Zase jsme udělali pěkný pokrok. Co si rozsvíci, šup, přibývej tady, se ty kárky rozeberou trošku. Měli jsme pěkný pokrok, no, už jsme tu začíná být opravdu jenom kamenný pomalu, žádná hlína. A no, útok nájezdníků, nemluvil jsem o tom před pár vteřinami. Tak se na to ještě mrknem, dobře, ještě si zažijem, ou, oh, ale vás je už tu. Už půlka máte možná i štíty, ne? Nějaký, jasně, už jste docela vyzbrojený, máte tady nějaký tyhle luky, no, dobrý. Dobrý štíty vám seberem, aspoň kolik vás je, ty vole, 12, jo, no dobře, teďka jdete odsaď, ježiš lidi, měl bych vás nějak nahnat. Takže to bude evidentně boj u téhle brány. Zvířátka se taky běžej schovat, dostájí. Utíkejte, utíkejte. Ne, jste všichni dělá. Nebo někteří nalezete sem, ještě pro jistotu do těch věží všech, jasný, dobrý. Beru, jak jsme tam s kapacitou, no chodem, jestli se načest. Tak, pojďte lidi. Já si možná zautočit na ty stáje, co jako první, ty jo. Nechtěl jsem tady ještě možná věž, taky pravda. No, já jsem to říkal, dělejte věžtáně, nestůjte tam, jak to dí Y, tyhle, tý bráně. Trošku si hněte, ty, až vám to zbourají. No, sláva, konečně někteří pochopili. Tady ty týpky, ty vole, no teď jsem to o tom mluvil, ty vole. Vlastně od srdcáte, ty vole, já jste miliarda, no co vy tady stojíte, jak ty vole, běžte ani ne. Tady vám zdrhají, no, tady jeden zdrhnul, hajzl. Všechno. No dobrý, přišli jsme, díky autosave. Přišli jsme jednu bránu, no, teda o jednu jež, dobře, tak se jí pozbíjeli tady pěkný luky, co mají ty štíty pěkný, co mají u nich. Jedinou sekeru, no, mě úplně nerají, co je spíš tady ty, jsou ty lepší luky, ne, už mají kompozitní, jasně. No vidíte, že už hvězdičky na lov to má nejlepší, co můžete dostat tady. No bez dva, tak zvířátka se zase rozprchnou ze stájí. Je, my potřebujeme teda tu jednu věž postavit tady znova. To je pár poškozená, ale měla by se opravit automaticky snad. Někdo, máme na to matroš, slámu máme, tohle máme, je, hele, máme ten megalit někde vlastně. Vytěženej, takže ho prosím přidějte na kárku. Nepočkal jsem z druhé strany a když jsme u toho tady někde, to byla tabulka, ale přesto bych se měl dostat rychleji, že jo. Snad to zvládnu takhle. A někde tady by měl být, já už ho vidím. Já jsem už je vytěženej, tak z něj udějte kárku a opravte ho na místo, vstyčte, opracujte. Máte mi další hezkou věc v Albionu. No ale já jsem se vlastně loučil, takže díky moc za sledování, pokud se vám video líbilo, dejte like, okomentujte, začněte odebírat, pokud tak ještě nečiníte. A já se budu těšit u dalšího videa z hry Dawn of Man. No jo, to je už hobitínek vyšitej. Tak ahoj, zdraví vás Albi.